Tak já si myslím, že role šetce první skupiny speciálních sil je nezastupitelná a já mám možnost sledovat jejich činnost po dlouhá léta. Sledoval jsem to i jako náčelník generálního štábu, teďka jako ministr obrany. Kvalita speciálních sil České republiky je opravdu nadprůměrná a měl jsem možnost slyšet i velmi kladná hodnocení od jednotlivých představitelů, nejenom velitelů misí, ale celkově i v rámci aliance. Tak podle schváleného mandátu, který máme na rok 2014, se připravuje nasazení skupiny speciálních sil. V současné době se velmi intenzivně jedná, kde by případně měly být nasazeny nebo jakou roli by měly plnit. Srovnání samozřejmě naše speciální síly snesou. Já si myslím, že si rozhodně nezadají dneska kvalitou své výbavy, výcviku, ale i připravenosti plnit úkoly s kterýmikoliv speciálními silami na světě. A do budoucna je evidentní, že potřeba speciálních sil nebude klesat, ale naopak spíše, že poroste. A to nejenom speciálních sil, tedy těch jednotek, které jsou přímo určeny jako speciální síly, ale i dalších dnes regulérních sil, které budou schopny plnit úkoly ve spolupráci se speciálními silami. 601. skupina speciálních sil patří k tomu nejlepšímu, co armáda České republiky má. Já jsem velmi rád, že jsem mohl dnes být na významné dni tohoto útvaru a oslavit společně s vojáky tento den. Já jsem měl možnost 601. skupinu a další naše vojenské jednotky navštívit i na bojové linii v místě nasazení v Afghánistánu několikrát. A vždy, když jsem měl možnost buď je vidět v akci nebo mluvit s jejich velícími důstojníky i z aliance, tak všichni říkali, že naši vojáci patří k tomu nejlepšímu, čemu měli tu čest kdy velet, a já si myslím, že to je výborná vizitka České armády.